4, ale tohle je první soupeř, kde se počítá s výraznější ofenzívou. Chytil, který se dnes tedy vrací do sestavy, Plekanec, tady je Sklenička v dobrém nájezdu a Kemener vyráží. A David Krejčí bude mít nového soupeře na buli, místo Buvéta to bude Klero. A je to gól, David Pastrňák po vyhraném buli. Teď se podívejte, srovnal si to, zvedl hlavu, podíval se na bližší tyč nahoru. Krásná akce. Nebo akce, tomu se snad nedá říct ani akce. Prostě je výborná práce na vazování. Třetí gól Davida Pastrňáka v turnaji ve třetím zápase. To je dobrý počinek, bránící útočník, jenomže zase se Francouzi neudrželi dlouho v útočném pásmu a Pastrňák s Jaškinem útočí. Pastrňáková střela a je to 2-0. Podívejte se, jak umí vystřelit pod nohama. Je to situace jeden na jednoho. On si umí ten prostor najít, je to střela pod nohou, kolem nohou. Přesto to místo najde. Málo kdy se stane, že trefí nohy. Je špičkový hráč. Což nakonec potvrdil letos NHL, 80 krátkých bodů, to už je pořádné číslo. Touči bere Gittik, nedostal se daleko a znovu Jaškin s Pastrňákem, Jaškin a je to 3-0. Tahle trojka je nezastavitelná a taky neukojitelná v první třetině. V podstatě by to bylo jenom posunutí. Tady se podívejte, jak to bylo natěsno, to ten překlad. No, ale to je jednou už teďka nepískalo se, Francouzi si žádnou challenge neberou. Tady je důležitý David Krejčí a takový zákrok těsně na hraně. Ještě jednou ta rána, která Petrý Jaškin je krásně sedla. Riskantní přihrávka, ale nakonec prošla na hyku a je tu situace 3-2. Nečas. Zkusil překvapit Kemenera, ten má puk pod betony a zřejmě i před čarou. To bylo krásný od Martina Nečase, jak naznačil přihrávku na druhou stranu a špičkou to stáhne zpátky pod beton. Čekal, že Kemener se hne, podívejte se, teď jenom jak to zasunul. Pastrňák tam byl, Hronek, tečovaná střela a teď Jaškin z dorážky minul. Přes 8 z druhé strany se mu blížil David Krejčí. Celkem bylo jasné, že mu to bude dávat. A tohle je největší šance, Jaškin tam byl kousíček od gólu. A nikdo za ní neskáče do hry. Takže 4-4 Šulák to řešil ranou. To žádný hráč nemá rád, chce si taky tu přeselku užít. Takže tahle rána, která trefila spojnici. Šulák, Kubalík, rána mu nesedla, ale kotouč mezi betony a Roman Horák našel tu myší díru a zvyšuje na 4-0. Podívejte se tady, Kubalíková rána nebyla povedená, ale všichni šli do pozoru, tak jak to je, když někdo pálí. A Roman Horák zůstal čelem té ráně, viděl, že jde, že se plazí před ránu a maličko si ji potáhl pod sebe a to stačilo. Jako kulička ve Forbesu se tam ten kotouč vrtěl mezi betony. Nečas. Hronek bude pálit a Kemener předvedl nejlepší zákrok ze své dnešní produkce. Ale potom loni v Paříži, kde Francouzi hráli doma, tak dneska jsou naši soupeři na mistrovství světa ve skupině zdaleka nejhodnější. Teď se znovu snaží prosadit, chytil, tyčka a dorážka, 5-0. Filip chytil a tyčka mají asistenci a Roman Horák druhý gól. Čas 27:41. A tím tělem se tam krásně vykroutil. Teď sledujte, jak najede vlastně do toho prostoru, kde je hodně hráčů. Mezi dva hráče strhnutí, okamžitě rána. Tam už měl trošku smůly, protože to byla pravá spojnice. Ale Roman Horák stál na správném místě. Tohle jsou přesně zápasy, kde Filip chytil, může nabrat sebevědomí. A tohle poslední střídání bylo jeho nejlepší tady v Kodani. Ale další rychlý přechod útočného pásma, Červenka, Řepík a Ilenen snad ani nevěděl, jak ten puk ho trefil. Špatná francouzská rozhrávka, tady je Červenka a Ilenen jeho ráno vyrazil. Po těch dobrých přihrávkách chybí lepší střelba. Nečas, tak to vezme sám a dává gól Martin Nečas. Trefil brusle, nebo ta rána, nikdo mu do ní sáhl. Teď vidíte, že měl tu správnou rychlost, ten správný timing, že ten kotouč neměl co zastavit. Navíc Kilonenovi tam moc obránci nepomohli tím svým postavením. Bylo to rychle udělané, precizně. A je tu další možnost pro Romana Červenku. Červenka to zkusil teď technicky, ale
Ne, on si ten gól nechává na pozdější chvíle, no, protože Řepík a český tým při vlastním oslabení ve třech proti jednomu. Moravčík a Ilenen.